muž je pro ženu jenom zdrojem důležité substance. Prachy. Spermatu, který převádí vajíčka v zárodku. Pokud se ho nějak kradou bíčíky, my za to ještě platíme. Ale to je jiná věc. Přirozeně, že žena má zájem připoutat v sobě jednoho konkrétního muže, ale to jenom vychází z asymetrie pohlaví při přivádění potomstva na svět. Žena, bez ohledu na to, kolik měla milenců, porodí jenom tolik dětí, kolik může. Proto je jejím cílem najít jednoho konkrétního, který pomůže s výchovou, přinese potravu, vydělá, ochrání, zatímco muž může zvýšit svůj reprodukční úspěch díky záletu. Víš, taky, my jsme takhle vyrobení chlapi, že využijeme každou příležitost k vědě. To je přece vymne. Jsme takový pusiny, ty do sebe bušuje klíčky ve sportce a ani děti z toho nemáš. Homosexuálové samozřejmě vstupují do různých sexuálních svazků, ale zatímco už takové lesby se více kloní k trvalým monogamním svazkům. Jedni i druzí se chovají podle pravidel svého pohlaví, jenom jaksi více extrémně. Takže instinkt je stejný, akorát vektorů nějak vedlo. Přesně, instinkt rozmnožování je obrovská síla. A takový losos je schopen se při tření znavit až k smrti, protože všude tam, kde vstupuje rozmnožování a přežití do konfliktu, vítězí prostě rozmnožování. No to jako já, jak jednou zasunu klobásu, tak nežná to zapovedu jak na smrt. Já jsem úplně vyděšený. Já jsem si vždycky myslel, že toho, s kým jdu do postele, určuju já. Jo, s kým ano. Ale proč to děláte, to už určuje někdo úplně jiný. Ty babi to určujou. Testosteron. Testosteron, taky testosteron. To je taková stará chemická sloučenina, která se v té samé podobě vyskytuje u většiny obratlovců. To on z nás dělá chlapy. To on nás nutí běhat za ženami od dospívání až do konce života. To dokonce on zařídil, že jsme potenciálními vrahy a násilníky. Vy taky. Jako všichni ostatní snažím se držet a doufám, že... Počkat, vy chcete říct, že když chlap zabije jinýho chlapa, nebo když ohne jinou ženskou, že tím postupuje v souladu s přírodou? Konali, dej to zvládnout. Přesně! Láka, prosím tě, teď my přece jsme instinktivně brutální. Jsme! A některé naše instinkty, chlapi, představíme si, to jsou prostě nepříjemný. Co? A navíc naše agrese vychází ze samé podstaty, že? Přátelé, testosteron tak výrazně ovlivňuje naši agresivitu, že například u ptáků, kteří mají obrácené pohlavní role, ho mají samice v krvi prostě víc než samci. Mají obrácený role. Jako samci roděj, nebo... Prosím tě, tati. Ale například mýho výzkumu australských kazuárů byly právě samice tím agresivním pohlavím, rozumí? To jsou metrové přesně. 7 centimetrový drápy, který má klidně rozhebou i malý holíka, oni do sebe pořád kopou, jak zdraví. Furt, rozumíš? Ale jako proč? No, protože ta vítězná samice pak kopuje stolika samci, kolik jich jenom uvidí a pak každého z nich nechá uvést do vyvědnutí. Nám je vlastně gauči. No. U lidí je to stejné, absolutně stejné. Ženy, u nich se naměřil vyšší testosteronu, mají častější pohlavní styk. Navíc, ano, kromě toho se lépe seznamují s muži, zažívají větší rozkoš z flirtu. Počkej, co to říkáte? A kde bydlej? Ty malý zázraky. No moment, to znamená, že oni jsou na nás nasraný za to, že se špatně chováme. My to vůbec nemůžeme ovlivnit, protože nám to poroučí nějaký zasraný hormon. A když tak moc oni sami dostanou trochu toho sajrajtu, testosteronu, tak se chovají stejně jako my. Tak to už jsem doma. Co je to za svině falešné? Navíc, přátelé, naše agresivita vychází ze samé existence, že? To je biologie všeobecně známý. Samci primátů, tedy i vy, jste agresivní z podstaty, protože se to samicím líbí, anebo vám to umožňuje vítězit boji o hodní ženský. A tak z toho vyplývá jednoznačný závěr. Kdyby nebyli ženský chlapy, by se nezabíjeli. Přesně. Ale to už přeháníte. Chlapi vždycky najdou důvodáci po držce. Nenajdou. Ale najdou. Nenajdou. Ale najdou. Nenajdou! Představte si, že na světě nejsou ženský. Jaký důvod byste našel mě zabít? Mobil bych vám sebral. No, a na co by
vás byl? No já jsem zavolal bych nějaký dobrý babi. Babi nejsou, na tom jsme se domluvili. No tak bych zavolal tady panu Fistaku. Proč? O čem byste se bavili? Nebo čem o babách. Babi nejsou! Jako fotbal. Tyhle fotbal by taky neexistoval. No jak nebude fotbal? Fotbalisti asi hrajou. Pro fanoušky! No, vy tomu věříte? Kvůli Slávě. Prachy. Na co jim je sláva, na co jim jsou prachy? Aby si mohli kupovat dobrý a rychlý káry, A na ne? co jim jsou dobrý, rychlý káry? No aby! Přesně tak, aby balili babi, kruh se uzavírá. Dobrý svět to jsou. Oni nás donutí vymyslet fotbal. Když se chceš doma dívat na komunistu, to přepnul nějaký poslaný seriál. Ty vole. Treter, ty to máš fakt hustý vymakaný. A pane Fišta. Vysták, Já pořád myslím na tu novinářku. Pamatujete si, jak se jmenovala? Moje žena ji bude znát, jak to řekl, ta se posere smích. Pamatujete si to? No pamatuju. No tak to řekněte. No Věra, vole.